Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Po poměrně dlouhé době jsme tady zase u Minecraftu a jak vidíte, tak je to Deadlock 2. Je to druhý díl, je to pokračování toho Deadlocku, co jsme předtím dohráli. Upřímně řečeno, vůbec jsem se nekoukal na pravidla. tak pěkně to nevypadá, ale jsem se zase spawnul někde tady venku a teď to zase bude nějaký určitě hrozně zajímavý, asi jako předtím. Ale prej by ten druhý díl měl být trochu víc o hraní než o tom kecání, protože to mě tam strašně iritovalo. A jenom díky tomu, že tam doprčic. Já už to jdu zmáčknout. Au! Jo, ano, super, takže jsem se dostal 40 let do minulosti. Zůstal jsem v lese, bla bla bla, nestíhám to číst. Jak to skáče, tak to vůbec jako nechytám. Vrátil jsem se zpátky, abych zachránil toho svého strejdu Turnera, aby nešel do toho deadlocku. A brzo si něco uvědomím. Uvědomím si, že dřív pracoval v jiné společnosti, akorát jsem zapomněl, jak se jmenuje. No to je inteligent. Teda to jsem vlastně já, no. Ale tak to je jedno. You need to find him. Lovam musím ho najít a přivízt ho zpátky do přítomnosti. Jo, změnil jsem mi game mod. Počkej, to jsem tam měl. Nějaký jiný game mod? Jsem měl kreativ? Asi těžko. No, super. Aha, musím najít součásti ke stroji času, kterým jsem se sem dostal. No, to je taky bezvadný. To je super, no. Že tam je bedna, ale to si asi neotevřu, že jo. A nastavím se tady aspoň takhle ten. Ježíš Maria, to jo, to je hned zase knížek, ty jo. Super, no. Tak jako, stává se. Jo, a jinak teda, co bych tak řekl, tak proč jsem teďka tak dlouho nic nenatáčel, je to z důvodu, že v podstatě se mi toho za tu chvilku, co jsem byl ve škole, podařilo, jakože od pololetí, docela dost podělat a teďka nemám moc času vůbec chodit na komp. A ježišmarja, co dělám. A takže to má za důsledek, že v podstatě tohle je poprvé, co jsem na kompu asi tak za 3 týdny a hned jsem si řekl, že pro vás musím něco natočit, takže jo. A k té bedně se viditelně tudy nedostanu, takže omluvte mě. Dobrý, trošku mi začínají vypadávat pravý sluchátko, musím do toho jebnout, aby to zase, teda pardon, praštit, aby to fungovalo. If you are playing, jo, pokud hraju sám, tak si mám dát na easy. Jo, a když tak ještě, co bych řekl, tak už nevím co. To je jedno. Co mám dělat? To mi pověz. Ahem, super. Nemám se dotýkat toho náhodného iron bloku. Fakt super. Hele, bedna. Bedna. No jo, pečený kuřátka. To se nám šikne. Dobrý no. Ještě něco. Jo, super, nazdar kámo. Ne, ne, že zničíš tu bednu. Ne, no, ne. Já vlastně ani nevím, jestli by zničil. Sejmul jsem ho. Super, další 2 stone meče. Jo, jsem si celý život přál, úplně jsem byl natěšený. Sakra, vypadá mi to sluchátko. No, teďka to je v pohodě. Tak, co je tady? Super, 2 diavoči. Jo, já jsem si vlastně nepřečet tu knížku. Tak,
Nějak jsem se sem teleportoval, bla bla bla, to už jsem tak nějak slyšel, nebo poznal. The back window of the art is small, said you decide to go to check it out first. Aha, to je tohle. Tak dobře, sem se dostal. Jo, počkat, ještě další knížka. Pravidla. Jo, to se mi asi šikne. Na adventure mode. No, furt mi vypadává to pravý ucho. Sorry. Play on adventure mode, no switching game modes, bla bla bla, only play servers, jo. Read and do what the books say. Super, jako kdybych to nedělal v tým minulý. Nemám opuštět mapu, nemám pokládat levry a placky. No, super, to už vím. Play on easy, whole way through, celou dobu mám hrát na easy. I ten frame. Jo, dobře, no. A diamonds. 35 diamantů. No dobře, to je rozdíl oproti asi 5, kolik jich bylo tam minule. No, že jich tam bylo 5, soudím jenom podle toho, že jsem našel 3. Jo, a jeden jsem tak velmi šikovně jsem ho našel a přitom jsem se ho nevšiml. No. So the home up will blow up. Jo, super, mám. Jo, dobře, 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 dobře. Že pokud nebudu dodržovat pravidla, nebo nebudu to se řídit tím, co mi říká, takže celá mapa vybuchne. To by mě zajímalo, jak na to přijde, to je jedno. You arrive here and you see two diamond blocks. Jo, vidím dva diamond bloky. Jakmile budou oba aktivovaný, jo, tak se pod ním objeví bedna, nebo bude k ní přístup. OK, mám najít dva schovaný levry někde tady v tahu kolem. A tyhle ty knížky, ty si nechávat nebudu, protože minule mě pak tak štvaly už. Ne, blbec. Úplně blbej. To víš, jo. No, pojď sem. Úplně blbej. Hele, on je mrtvej taky. Kromě toho, že je úplně blbej. Jo. Velmi dobře. Jako zapíchnu štít. Teda štít, já jsem blb. Zapíchnu šíp do vzduchu. Hele, bedna. Že by lever... prdlajs. Lever, tyjo. Ne, já mám v sobě takhle hnusně šípy. To je vadný. Jež tady je beden. Jo, super, bývděrky, super, fakt jsem potřeboval taky. Co tohle, boty, no taky buff. Buff? Proč jsem řekl buff? Bezvadný. Tak teďka už i plácám úplný výčoviny, teda nějak jsem dlouho nenatáčel a neuvědomil jsem si, že tady musím být velice slušný. No nic, to je jedno. Chtělo by to nějaký ty dva... Ne, ty to může být i na těch stromech. Proč? Já zapomněl. A ono se na ty stromy možná bude taky někde... Nech mě! Jde ničím trávu. Možná se na ně, tady už jsem byl. Bude dát někde... vylíst. No to asi ne, protože to bych utek. No vlastně neutek, tady není nějak. No, když bych byl tam nahoře, tak bych možná utek, no. No dobře, no, dobře, dobře. Tak kde jsou už ty levry? Hop. Co? Kde jsou? No tak. Nechci tady běhat jako trotl. A řekl bych, že díky tomu se taky dostanu... třeba dál potom? Nevím. Ale každopádně potřebuji najít ten lever. Nebo ty dva levery vlastně. Come on. No, ježiš, do té samé bedny už se koukám po třetí.
A ještě k tomuto vím, to je tyjo taky suprový. No tak, co to, hele, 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 jsem jenom viděl, jak jsem tak nějak blb, takový jakože pum. No, dobrý no, takže jeden lahver bych měl. Já ho tam radši dám, kdyby náhodou v tom byl nějaký chyták. No, není, musím najít ještě ten druhý. Ach jo. Co asi nebude ve stejném místě, akorát na druhé straně, co? Ne, musím se koukat i na zem teda. Protože tohle je takový trošku už hardcore hledání. Tady to je. A měl jsem docela štígro, že jsem to našel, ale na ten kostě tam na... Aha. Dobře, všechno bude, kámo. Jen chvíli počkej, kámán. Hele! Jsem ho... Jako hodil jsem ho přes zeď, hele, vidím. Super. Tak jo, máme druhý lever. A je to fajn. Takže máme druhý lever a máme se fajn. A nic. Že by tam ten iron block. Možná. Hope so. Nope. Co je? Co se děje? Come on! Co se stalo? Řekni, tyjo. Pavouk! Au. Au. Aha, tak tohle z toho blba jsem vůbec neviděl. A ten pavouk je jako kde? To mi jako vysvětlete. Kam ten teda zmizel, to fakt jako nevím. No nicméně. Come on! Co tady není něco ta... Tyjo, tahle bedna. Dobře, už nebudu potřebovat kožený brnění. A to druhý si tady radši nechám, kdybych někde nějak velmi nehezky zemřel. O co, že v té trojice bude napsaný, že tenhle lever se má dát tam na ten iron block, že by. Zkusím hádat. A tipnu si, že mám pravdu. Bla bla bla. Bla bla bla. Bla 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 bla. Bla on the random iron block, teď to říkám. Takže, kde ho mám? Tady. Tyhle věcičky tam nevinně vrátím, protože ty opravdu nepotřebuju. No a jdu a pořádně se najím. Tak, a wow, bjač. No, tam bylo vlastně napsané, že mě to teleportuje, ale stejně jsem se leknul. Jo, je tam ten, tak já to tady začnu prohlodávat. Ale ne. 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 Děláte si ze mě srandu. No tak to ne, tyjo. To ne. To jsem nechtěl tohleto. No, aspoň si můžu vylézt nahoru. Jo. No, to je mi celkem na prd. Protože vlastně bych neprohledal ty bedny dole. Uáááá. To mám jako... No dobře, no. Tak co píšou? Merity Story Corporation, to je jedno co, prostě nějaká korporace. Nechce nikoho, aby chodil do té továrny nějaký... good feeling, good, super. Buď jsem tohle slovíčko v angličtině nepotkal ještě, nebo je to německy, ale tak to je jedno. Dobře. No, že tam je někde klíč.
No, bezvadný, fakt bezvadný. Ale já to udělám tak, že protože tohle je opravdu hodně mocný, tak já nebudu to zrychlovat, to by to bylo zase moc krátký, ale pustím vám k tomu pěknou hudbu, nějakou další pecku od Carlys, tentokrát bude doufám v kuse. A dám se doprovodit. Tak, já jsem zpátky. A nejradši bych tady toho člověka zavraždil. Naházel tam takovýhle hromady absolutních kravin. Kromě tohohle, to se mi bude hodit. Třeba tu hvězdu, kost a takovýhle kraviny. A ten klíč, jak bylo velmi nenápadný, tak to byla přesně ta poslední bedna, kterou by člověk prohledával, nebo takhle, respektive moje byla poslední támhensta, ale kdybych šel z druhé strany, tak by byla poslední támhensta, takže tohle je přesně uprostřed, aby to člověku trvalo co nejdýl, aby to našel, že jo. No nicméně, jo. Nicméně, klíček mám, tyhle z ty kraviny si sebou brát nebudu, ale stejně jsem je všechny pozbíral, kdyby čirou náhodou jsem měl něco z toho najít, tohle si vemu. A já doufám, že se vám písnička líbila, zatím nevím, jakou tam dám. A to je zatím všechno. A jo, Peking Room. Ne Peking jako město, jako Peking jako packování. Ne, jako, to je jedno, balení. Au, ne, ne, děláte si... Děláte si srandu, jako jenom trošku nebo hodně? A nemám věci. Čudlík, super. Super. Co? Place the button on the diamond armor to continue.
Jo, mám položit čudlík na diamantový armor. Fuck logic, to fakt umím jako pokládat čudlík na armor. A si myslel ten blok, jako, no nic. Jo, bezvadný, jsem v cele. No tak to je bomba. Pět. To tady má chybu. No to je jedno. Super, bla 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 bla. Ne, ne Dan, chtěl jsem šipku dál. Bla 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 bla. Musím se odsaď dostat, zjistit, co mám ve své celé a jediná věc, kterou můžu rozbít, jsou ty frames. Což si teďka úplně nejsem jistý, jestli vím, co je. Mám pocit, že to je tohle. Ne, tak není. Já vím, že to je painting, ale ty, takový ty druhý, ty, co se do nich dávají věci. Možná ne. Jo, budou to oni, proto tamhle jsou. A to by byla velká náhoda, teda, kdybych si to myslel. A nakonec to tak nebylo. Tak dobře, co mám udělat? No, come on. Aha, jo, super, já můžu takhle sem. Dobře, co je tady? No, knížka, co je tady? Zase nějaká další absolutně nesmyslná věc. Super. Toilet. Je tady něco zajímavého? No, kromě toho, že jsem spadnul do záchoda, tak nic. Tady. Taky jsem jenom spadnul do záchoda. Škoda. Nicméně. Aha, you looked. Jo, super, no jasně, že jsem se podíval, to je asi první místo, kde by něco mohlo být, že jo. Hele. Aha, jediný, co můžu. Dobře vymyšlený. Jediný, co můžu něčit, jsou věci s itemama, že jo. Jo, super, otevřel jsem si dveře na záchod. Ne, aha, takhle. To nechcu. Mám tam skočit? No, asi žádná jiná cesta odsaď není, takže. A můžu se když tak vrátit zpátky? Fuj, tohle nechci. Nevím, co se mělo stát, ale viditelně se to nestalo. Super. Fuck this. Nebo že by se mi tady otevřeli. Jo. Tohle nechci. Počkej. Nejdřív si přečtu tohle, to než mačknu ten. I když ten asi jenom tohle to zase zavře. A konečně jsem se dostal ven. No, konečně mi to zase tak dlouho netrvalo, hele, kámo, jako moc si nevěř. Moc si nevěř. Ty jo, já jsem si teďka úplně uvědomil, že už, ale dobrý, 23 minut, to ještě jde. Bla bla bla. Mám se podívat kolem. Musím následovat ty instrukce, nebo se stanou špatné věci. Mám začít chozením a prozkoumáváním všech cel. Všech cel? Tohle je velmi zajímavý. No, to docela jo. Ale není tady. Fuj! Dammit. Fuj. Fuj. Fuj a fuj. No. Mě úplně polilo. Co si? Hele, tak celá jedna. Jo. Tady to jsem už čet, že jo? Ne, to jsem nedočet. Že se mám podívat kolem a mám najít. Najít klíč k mučící místnosti? Nemám jít do. Jo.
Jasný, že ten klíč, který dostanu, tak ten je jenom k tamhle z té místnosti, že nemám jít dřív sem. Jo. Tak, dobře, dobře. Hele, on je to také z boku vidět, hustý, to jsem nikdy nevěděl, že když se kouknu také z boku, takže to tam bude vidět. No nic. No tak tohle není hezký. Ale tohle si vemu. Secret. Dobře. Here are a few extra tip on... Turn the page. Super. Jo, bezvadný. Troll z Meteorsky. Tohle nechci. A co je tady? Dale. To bude zase něco velmi zajímavého. No, naštěstí to není moc. I don't know how I got here. Nevím, jak se sem se dostal. Pořád slyším stráže mluvit o celé čtyři. Doufám, že mě nikdy nevezmou do mučící cely. Děkuji za tvůj příběh, byl velmi poučný, děkuji, nazdar. Ono vzhledem k tomu, jak je to přímo naproti, tak aby tam nebyla nějaká past. Ne, nebude, když se mám dostat tam. Tady. Nic zajímavého? Tady taky nic. Tady. Pressure plate! Woo! Torture room key! Jo! Jako tě, pojď. Ne, dobrý. dobře. Celá tři. Počkej, celá čtyři je jako tohle, jo? Aha, tak proto možná tady oni pořád slyší, protože je ještě nedostavěná. No, to spíš vypadá jako když je už nedostav. To je blbost, ale to je jedno. Read me, to si přečtu, až tam půjdu. Ale tohle to si tam už dám. Tak, ještě se kouknu sem, jestli tady nejsou nějaký helebetna. Mike. Ježíš, taky fakt bezvadný. Mike, nevím, jak jsem se sem dostal. A vím, že tady chybí jedna celá. No, to už jsem si taky všiml, jako. No nic. Ale tady teda to vypadá na nic, ale já si ano, nastavím si tenhle ten point, spawn point zase. Jo, kam jsem dal to readme? Neříkej mi, že jsem ho tady... Já jsem debil. Ach jo. Skipre týší až jí úplně blbej. No nic. Jo, bla bla bla. Že to mám číst jenom, když mám ten klíč. Jakmile dojdu dovnitř, budu mít 15 sekund na to najít správný lever, abych zachránil někoho, kdo tam bude. Ať ho zachráním nebo ne, tak dostanu ten main deck klíč. Ten, který potřebuji, abych se dostal tam zpátky. Nebo tam naproti. A když ho zachráním, tak dostanu extra reward. Here's a hint. Že by další trolling? Right, no left. Not left. Počkat, to znamená, že to bude vpravo? Já už myslel, že jako right, že tam žádný nezbývá. Ale to je jedno. No, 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 biač. Jo! Woo! Jo! Dal jsem to. Až na to, že ho nevidím. Jo, tamhle je, haha. Tak co bude? Tak jako co bude? Woo! Oh, ty kráso. Hej, cože? Woo. Ne? Tak dost. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobře. Mám... To je... Pressure plate, ne main decky. Dobře, where is Mortarner? How long is this map? Já se zeptám na tohle. Jo, takže jsem zjistil, že ten Tarner, že se... Jau, blbec.
že se někde sám nemůžu si vzpomenout, uvěznil a že mu jdu pomoct. Main deck. Dobře. Hele, tady není cesta zpátky, no. Není, no. Dobře, co máme tady? Aspoň nějaký meč, dobře. Strange place. Manufacturing room key. Fakt, bezva. No nicméně. Jo, aha, to je sem. Co je tady ještě kolem? Já se tak jako rozhlídnu. Počkat, proč mi to něco připomíná? Že by ta místnost, co tam byla minule, ve které jsem strávil asi půl hodiny? No nic, nic. Není to tak zajímavý. Au. Takže jdu tam, kam mi říkají, že mám jít. Dobrý, je to pressure plate. Co je tady? Ježišmarja. Čemu mi zase takovýhle blbosti budou? Já vím, že zase k ničemu, ale pro jistotu si to vemu. Ach jo, to bude zase čtení, no tak o moc mý čtení tady teda není, jako jak říkali, no, nevadí. Ježíš Maria, se z něj stal malý creeper nebo co? Nebo... Nevím, to je jedno. Place the sponge. Aha, tentokrát ten sponge budu potřebovat. Sponge on the blue block. Block, já platám kraviny. And place the redstone on the pink wall. Afterwards I will unlock the door. To the showcase. Blah, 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 blah. You'll supply closet. Maybe you should say some things. Tam bych se jako... No, to se mi otevřel až potom. No dobře. Redstone sem. A sponge sem. Dobrý. Tak jo, takhle. Počkej, hele. Hele, diamant. A... Hej, cože? Pac-Man? To asi těžko. Ne, počkej. Hele, další diamant. Aha. Já jsem si říkal, jo, jak by asi tenhle pressure plate mohl být zapojený. Aha, on se mi otevřel tenhle ten. Wow, iron sword, tak to se mi líbí. Dva diamanty, to byly nějaký zadarmo, ne? To jich tady radši mohlo být míň, ale aby byly dobře schovaný, než takhle zadarmo. No nic. A jako, co dál? Co dál? Jako, to je jako všechno, kámo? Když si nemůžu zahrát Pac-Mana, tak jako, už nevím, jestli má smysl tady být, jako. Ještě k tomu jsem nezískal žádný pressure plate, nebo nic. Jo, to tam fakt není? Ne, není, prostě. Prostě jako proč? Hele, tam je nějaká... Dura, ale já do ní nevidím. A tam nevidím! Ty kokos, já tam nevidím. A chci se tam dostat. No, tohle je fakt hodně useful, že tohle můžu. Co mám dělat? Nevím. Bože. Za co? Ne, tak jako... Já chci něco, nevím, fakt už, co mám dělat. Takže, já to asi pro dnešek už ukončím, vzhledem k tomu, že nevím, co mám dělat. Napište mi do komentářů, co bych měl dělat, protože já jsem na to určitě nějakým způsobem úplně hrozně nepřišel a je to někde úplně strašně jednoduchý a vy jste si toho určitě všimli, ale já jsem úplně blbej.
Nebo taky ne, třeba je to dost těžký, třeba jste si toho nevšimli ani vy a to by pak bylo horší, protože bych nevěděl, co mám dělat. Ale nicméně si tady stoupnu do toho, do květníku, hezky se skrčím, mám hezky kytičku mezi nohama, ne, dost, a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Nevím, možná ještě natočím něco dneska, protože mám dost času, ale nicméně zanechte určitě hodnocení, jak se vám to líbilo, případně nějaký komentář a samozřejmě budu rád, když mi dáte odběr. No a to je asi už pro dnešek všechno. Já jsem to trošku přetáhl nakonec. A kytka. Není kytka, je kytka. Není kytka, je kytka. Není kytka, je kytka. Není kytka. Ne, dobrý. Dost. Takže mám dneska nějakou dobrou náladu. Dělám furt samý kraviny. No nic, nevadí, to dělám vlastně běžně, ale tak jako... Víte, co myslím. No, takže se uvidíme u nějakého dalšího videa a mějte se fajn. Takže, ještě ne, ještě jsem chtěl něco říct, ale už nevím co. Jo, že jste si určitě všimli, že mi nefungují zvuky v Minecraftu už dost dlouho. Tak, rok. A jsem konečně přišel na to, čím to je. I, nebo ne konkrétně čím to je, ale jakože jak to spravit. Potřebuji jiný launcher, ale jakýkoliv launcher na Minecraft, který jsem našel, tak je varezácký. Takže samozřejmě bych neměl skin, ale šly by mi zvuky. A teďka mám skin, ale nejdou mi zvuky. Takže bych potřeboval nějaký jiný launcher, ze kterého bych se mohl oficiálně přihlásit. Takže pokud nějaký takovej znáte, tak sakra! Bezvadný. Funkce filtrování kláves, podržení klávesy shift. No super, zabít. No nicméně, takže pokud byste znali nějaký takovej, tak mi hoďte odkaz do komentáře, samozřejmě vás to nenechá tam dát odkaz, ale dejte tam třeba mezeru v adrese a ono to pak nepozná, že to je odkaz a blablabla. Prostě to tam nějak dejte. Budu rád, děkuji. A mějte se fajn. Takže teďka už opravdu čau.